Geometrie strana 19, cvičení 2. Přečteme si zadání. Úsečky změřte a rozhodněte, zda je úsečka CD dvakrát delší než úsečka AB. Správnou možnost označte křížkem. Tak se do toho pustíme. Jdeme měřit úsečky. To si veme pravítko, přiskočilo k úsečce AB, takže ji i hned změříme. 0 u jednoho krajního bodu, tady dvojka, délka úsečky AB rovná se 2 cm. Raději si to zapíši. Délka úsečky AB rovná se 2 cm. Změříme tu druhou úsečku, dél úsečku CD. Tak, ještě malinko doleva. Výborně. 0, tady 6, čili délka úsečky, zase si to zapíši, délka úsečky CD rovná se 6 cm. A co máme ještě zjišťovat? Zde je úsečka CD dvakrát delší než úsečka AB. To znamená, to znamená? že když úsečku AB dvakrát zvětším, měl bych dostat délku úsečky CD tak to udělám. 2 cm, cm krát 2 rovná se 4 cm. Tak to teda ne. To teda není dvakrát. Takže ne. Pro jistotu řešení. Ano, změřen na to máme dobře a není to další. Výborně. Takže jedeme na další. Zde i dřív ty úsečky změříme pravítko. Takže tady vidím ano, délka úsečky, zapíši si AB, rovná se opět 2 cm, přesunu pravítko, tentokrát ho musím změnit, to jeho natočení, docela se mi to povedlo, a tady délka úsečky CD rovná se 4 cm. Teďka zjistím, jestli je dvakrát delší, čili 2 cm krát 2 rovná se 4 cm. Ano, čili tato kratší se dvakrát, vidíte, jednou 2 cm, po druhé 2 cm vejde do té delší. Takže tady označuji ano, pro jistotu řešení, výborně. Jedeme dál. Hu, úsečka, takže změříme úsečku, zda čili A teďka, abych je našel správně. Čili nejdřív úsečku AB, takže to je tahleta. Takže to musím tady. Úsečka AB tentokrát měří 3 cm. Délka úsečky AB rovná se 3 cm. No a ta, která má být dvakrát delší. CD. Takhle. Aha. Takže délka úsečky CD rovná se 6 cm výpočtem. Kontrolují zda je dvakrát delší a vy už asi tušíte, že. Ale nejdřív vypočítám 3 cm krát 2 rovná se 6 cm. Centimetru a to se shoduje. Takže délka úsečky CD je dvakrát více než délka úsečky AB. Zoznačím. Ano, zkontroluji, máme to správně. Také zajímavé cvičení. Klidně se do ní puste.